Ahoj kamarádi, já vás moc všechny zdravím a připravila jsem si dneska pro vás cvičení, které doufám se mnou všichni zvládnete, ale věřím, že ano. Do vaší schránky by vám měl přijít takovýhle notýsek, takže se tam běžte podívat, nebo maminka s tatínkem nebo někdo z rodiny vám ho vyzvedne. A budeme dneska plnit úkoly s naší kobylkou Emilkou, což je tady první schránka. Máme tady 5 úkolů. Takže dohromady 5 úkolů a za ty úkoly si dáme za každý úkol jednu tady samolepku, 4 lístek. Jo, takže 5 úkolů dneska splníme. Budeme běhat, skákat, překonávat překážky, plazit se a lézt. Tak doufám, že do toho půjdete se mnou a budu se moc těšit, jak to společně zvládneme. Prvním naším úkolem je překonávání překážek. Takže si najdete nějaké destičky, nebo kužely, nebo míčky, co máte doma, a uděláme si z ní dráhu, kterou budeme překračovat. Tak pojďte do toho se mnou a za zvládnutí této překážky si můžete dát samolepku. Tak a postupně zkusíme překračovat překážky, abychom je neporazili. Máme první úkol za sebou. Druhým dnešním úkolem je běh, ale rychlý, kterému se říká sprint. Takže si dáte nějaký provázek nebo tkaničku, kde budete startovat. Maminka nebo tatínek nebo někdo z rodiny vám to může odstartovat. 3, 2, 1, start. A zkusíte uběhnout nějakou vzdálenost. Nejlépe třeba 10 metrů, ale jak máte možnost. Tak jdeme na to. Toho zapojit i ručičky, ty vám pomohou v rychlejším běhu. A máme druhý úkol splněný. Třetím naším úkolem je skok do kroužku s nožmi. To znamená, že budeme mít nožičky u sobě. Kroužek si můžete udělat jako já z nějakého provázku, anebo pokud máte obruč na cvičení, tak je to úplně ideální pomůcka. Tak pojďte na to se mnou a nezapomeňte nožičky u sebe a zkusíme dvakrát dovnitř a dvakrát ven. Připravíme se i ručičky a jdeme. Hop. Můžete se otočit a na tebou stranu. Tak, teď to zvládnu. Já si zase dám 4 lístek jako samolepku a máme za sebou třetí úkol. Tak čtvrtým naším úkolem je plazení jako ještěrka. Vždycky se budeme plazit tak, že si dáme dopředu jedno kolínko a jednu ručičku a zkusíme se plazit na žíněnce, koberci, podložce, na jogu maminky. Co doma máte a vždycky se zkusíme podplazit pod nějakou překážkou, takže si natáhnete provázek nebo vám někdo z rodiny podrží koště, třeba cokoliv máte k dispozici doma. Tak jdeme na to a nezapomeňte vždycky, skrčím jednu nožičku a k tomu se přitáhnu jednou rukou. Tak a jdeme na to. Jedna a druhá ručička a zase pokrčím. Ručička a noha. Tak. Můžete to zkusit potom i na druhou stranu. A máme splněný další čtvrtý úkol a můžete si dát samolepku. Posledním dnešním pátým úkolem je lezení přes překážku také, takže si necháte podložku. Dáte si trošičku níž tu překážku a zkusíme jako kočička přelézt přes ní. Tak jdeme na poslední úkol. Lezeme, předáme ruce, předáme i nohy, aby nám překážka nespadla. Mně se to nepovedlo, ale vám se to určitě povede. Tak moc děkuju. Doufám, že jste to všechno zvládli. Nezapomeňte si nalepit samolepky a můžete mi poslat i video nebo fotku, jak jste krásně cvičili. Tak se zatím mějte, kamarádi. Ještě úplně na závěr si se mnou pojďte s kobylkou Emilkou říct a zacvičit její básničku. Jo? Tak a skáčeme. Kobylka je velký skokan. Skák,
Čech. A to je pro dnešek všechno. Ještě jednou vás naposledy moc zdravím a budu se na vás zase těšit někdy příště. Ahoj!